Jeď. Wow. Dohodí první flákané. Ha? Dohodí první flákané. Podle mě já. Budeme se předhánět? Jo, ale. Tak to hodíme tak, ale každý flákané. Počkej, ale musím se hodit ještě brýl kosa, počkej, kámo. Čekám. To je výsledek na zadek, kámo. Dávej. Tak dávej. Hoď tam nějakýho vypa. Oh yes. Kámo, ten prostě první taky poslal to. Dneska byly krušné měsíce. Jo? Jo, tak jsem, kámo. Nevadí, bude lepší, ale. Jdou. Dávej. Ta strana je kámo taky. Ne, tam jsem nebyl. Tam nic není podle mě, vypadá to úplně hezky. Jo, tak dávej. Jedu. Baby. Jeď, vole! Pičo, jeď! Jo, OK. Tak se nezabij, baby, no. Kámo to... Miluju, Žaneto. A jo. Co to je? Kámo tady je, vole, že... Nevím, něco. Žanetu a tady je Kámo hlavně tak udělal, kámo. Že to není jakoby to. Tak to jako podle mě udělal, když to ještě bylo celkem jako mladé. Jak to je staré, tak se to roste, že? Takhle to vyřešil, víš, on to Ne. musel celé, on to musel... Ne, tak to muselo být staré. Kámo. Tak možná jo. Vyrost to takhle. A tak možná to je až moc staré, víš jak. No tak Žaneto. Jedem? Yes. Jedeme GoPro celou dobu. Já vím. Tady máš Žaneto. Dávej. Dávej. Asi nepojedu tak za tebou hnedka. Já se pokusím jet rychleji. OK. Prostě to přepal, však to je easy, kámo. Pokusím se přehodit, kámo. Oh yes. Kámo, ty bouličky potýky, kámo, dají se žrat.
Dělej, vole! Pičo, úplně úzké to je, vole. Tady to bude jako za dost, vole. Taky ten koup, vole. Jedu tu doma asi, kámo. Pičo, nebyl dobrý nápad. Nic dobrý. Kam jdeš, vole? Tak jdu za tebou. Hell yeah! Ha? Asi nechci, děkuji. Dělej, pojď. Kámo, nebudu tát místa. Chicken line, Banana. Let's go, baby. Let's go, baby. Jako jo. Kámo, jsem sjížděl tam toho, vole. To je fakt hnusné celkem. Co? Můžeš dropnout, ne? No, dropnout to, no. Celkem hnusný. Nedívím, kámo. Kámo, nevím, jak vypadá tahle pasáž. Fakt dobře. Už si nepamatuju, jak se jezdí, kámo. Nevím. Tak pojď, dávej. Dávám. Kam jdeš? Dáváš tu lavicu, vole? Já to nikdy nechci, kámo, abych se rozsekal hnedka to nájezdu, kámo, to je úplně marnej. Mně se to strašně nelíbí to přejíždět, kámo, ale asi si to dám. Kámo, však já jsem jednou úplně strašně pomalu a ten konec tam vůbec nejde vidět, že tam je dolů, to Jo. je sjezd, kámo, já si to je drop, kámo, já si ho píčo, kámo. Já si to říkám, to taky nebylo. Tak dávej bejku. Let's go! Let's go to the beach, let's go to work, let's say. Tak to ti sedu, ne, jedu, kámo, jedu to jak svině. Pičo! To nesnáším tuhle mrtku, kámo. Aha. Já to jebu, kámo. Yes. Já
Opět zablacené boty, kámo. Ti to nebude držet vůbec. Zero grip, kámo. A tady, kámo, by ti to úplně klouzalo, kámo. Co? Že ty to úplně klouže, kámo. Tam jsem jednou přehodil, kámo, co musí dělat. Fakt. Jako já to dávám vždycky, ale strašně se mi to nelíbí. Ser na to, kámo. Co děláš, kámo? To je přímo, kámo. A jo? To bych hodně nebyl rád, kámo. Pičo, kdybys to přijel, tak ti to strašně sklouzne, kámo. Máme 3:30, kámo, máme času dost. Kámo, tak je to lítající klíště na mě sedlo. Jo, to je kunda, vole. To je pičurka, vole. Pičurka, ne? Aha. Do pičurky? Jsou to pičurky. To jsou úplně ty malinké, ne? Ty také, ty jsou vůbec... Tak je úplně ty píč vidí, ne? Ne, to jsou pičurky, podle mě. Tak dávej. Dobře kope. Kope, no. Pičo, to je vždycky bláto. Vůbec jsem skoro netrafil ten kořen.